Zkouška sirén. Právě probíhá prvomájová zkouška sirén. Zachovejte paniku. Dnešním krásném odpoledni je sice trochu chladno, ale to víte, tady je drsný kraj. Nenadarmo se říká Hlinsko jako Finsko, Holšinky jak Helsinky. Takže na úvod bych poprosil nejprve pana starostu, jestli vůbec povolí tady tu akci Studentský majálec 2017. Dobré slunečné odpoledne, dámy a pánové. Vzhledem k tomu, že tady vidím tak báječnou fantazii, kterou předvádíte, ano, vaše dojivost, naše spokojenost a další, samozřejmě, nezbýváme nic jiného a velmi rád letošní a dnešní majáles povoluji. A tímto vám předávám tu pomyslnou vládu na dnešní odpoledne nad naším městem. Dobře se bavte. Rodiče, příbuzní a další příznivci naší školy. Za 25 let, co pořádáme tento majáles, takhle dramatické chvíle jsme ještě nezažili. V pátek jsme si tady prožili ještě málem tu sněhovou smrš na dílku a vypadalo to všechno ohroženě. Dneska, jak vidíte, je počasí, svatý Petr nám přeje počasí přesně takové, jaké jsme si přáli a doufám, že vydrží do večera až do toho závěrečného ohňostroje, kterým bychom měli slavnostně zahájit i celé jarní období v naší tady Vysočin, části Vysočiny. Tak tady je ta hrozná skupina, přátelé. Vypadají opravdu strašidelně. A jistě mají nějakého nejhoršího jokera nebo harlejku, kteří by nám něco k této skupinové masce řekli. Ale nakonec si myslím, že jsme to docela zvládli a že ta maska je celkem dobrá. Takže předpokládám, že všem asi chcete říct, že různé národy se mohou mezi sebou domluvit, žít v přátelství a míru a že to může být na světě velice pěkné. Dobrý den, my jsme druhá A, připravili jsme si národnosti. Každý jsme jiný barvy, taky Nela, tak to nevadí. A kdo s tím bude mít problém, víte, kdo co čeká. Zřejmě dostali echo, že na radnici je třeba něco odlovit. Ale to už... Tak to je vynikající zpráva, víte, ono přes ty lajntuchy není vidět, jestli ten duch je hodný nebo zlobivý, ale jestli jsou všichni hodní a veselí, tak máme obu... Já se jenom zeptám, jste hudky české nebo polské? Sovětské. Já myslím, že polské, až v reklamě jsem slyšel, bo co polské, to dobré. Zdravíme všechny příslušníky JZD. I přes nepřízeň zimy a mrazu, kterou nám seslali západní kapitalistické mocnosti ve snaze zrujnovat naše hospodářské poměry, se nám v naší východní úrodné půdě podařilo vypěstovat takový objem jahod, kterým bychom nasytili všechny hladovějící děti v USA. A touto prezentací nás se vám snažíme dokázat, že i přes... Naše maska se jmenuje Rajzův ústav. Jak vidíte, máme tady pacienty. Snad nebudou moc nebezpeční, jak uvidíme. Nějaký ošetřovatelé, sestřičky, doktory. A to je asi všechno, co bych vám k tomu mohl říct, no. Nebo jestli... Což je to? Smysluplné. Tak
bylo to výmluvné, ale já vás ještě nepustím. Prosím vás, to je nějaká náhoda, my tady máme taky gymnázium KV Rajse. A vy jste Rajsův ústav. Ano? Kdo vám tam dělá primáře? No opravdu, tak ta schoda je až nápadná. Mají tam dvě oddělení. Na jednom je primář doktor Malý a na druhém doktor Dvořák. No a když to dáte dohromady, je to Dvořáček, to my máme taky tady. Aj pozor, samozřejmě, že neukazujete, jak to vypadá tady na gymnáziu. Samozřejmě, že ne. Samozřejmě, že ne, já jsem si to myslel, když to by ani nešlo. Zálos, musím vám s lítostí oznámit, s velkým žalem v srdcích, že nás opustila naše milovaná, leč přísná třídní učitelka Jitka Vacková. V středečním ránu, kdy jsme ji našli v její zahrádce, přesně tam, kde zahynula její oblíbená kytička. Tak dobrý den, já bych vás chtěla pozdravit jménem třídy 7A. A nám se hlavně zalíbila myšlenka v latině in vino veritas, in lacte sanitas, tedy ve víně je pravda a v mléce je síla. Čest práci. Rozhodně mléko je velice zdravé. Více konzumace, ať mají absolventi tohoto oboru uplatnění. Co bych tak mohl říct? No, dámy a pánové, farmáři a farmářky. Myslím, že jestli farmář stále hledá svoji ženu, tak toho klidně může nechat, protože tady jich máme víc než dost. A věřte si tomu nebo ne, tak všechny jsou 100% přírodní. Na našich polích taky nenajdete žádné chemické postřiky ani průmyslová hnojiva. Všechny naše výrobky. Moment. Jsou v prvotřídní biokvalitě. Nepohnojíme to. Který asi toto uskupení sformoval a skromně jde poslední, i když myslím, že vypadá nejlíp, no na svoje roky určitě. Takže já se zeptám, co představujete. Kdo jsme? Rokeři! Co jsme? Rokeři! Hele, rokeři jsou drsný. Stejně jako je studentský život na gymplu. Umíme jí dobře hrát, ale učitelům na nervy. Hele, ale život je tvrdý. Bohu dík. Každé z nich je znamením z věrokruhu. Takže první znamení, které je tady u mě. Tak já jsem vodnář a chtěla bych vám představit celou naši třídu. My jsme třetí C a vlastně vybrali jsme si tuhle masku, protože náš čas před maturitou už se krátí a to, co bude příští rok, to je prostě ve hvězdách, takže doufáme, že se nám to povede dostat se do příštího roku a třeba i dál. A když jste znamení z věrokruhu, tak jste hvězdy už, to se nedá nic dělat. To nemůže dopadnout špatně, ale abych toho využil, jak si to pěkně připravili, takže tady máme vodnáře, předstupte nějaké další znamení ještě. Předstupte, ať představíme. Není to bík? Krásně připraveno, další znamení. Namíříme, je to střelec, jednoznačný střelec, od pohledu. Děkuju. Co tady máme dál? Tak tohle bude kozoroh. Ukážeme z boku, no ano, kozoroh. Pojďme dál. A my jsme co? My jsme rák, máme klepetá, přátelé. Je to rák. Děkuju, co nám zbývá. Blíženci přicházejí. A nebo váhy? To jsou váhy. A dál?
Váhy máme za sebou. Co tady máme ještě? Berán, krásný berán, skopec přímo. To máš masku? Ano, má masku. Je to lev. Ryby. Ryby a tady máme ty blížence. Je to tak, ano, tak tohle jsou blíženci, lépe řečeno blíženkyně. A ještě tu máme. Tomu nebudete věřit. Pana. Každý prezident a každý král prostě musí říct nějaké sliby, jaké má vyhlídky do budoucna, tak my jsme se rozhodli s mou drahou chotí takto. Drazí podaní, naši předchůdci slibovali menší změny v našem gymnáziu, jakože vyučovací hodina bude trvat 10 minut a přestávka 45. Sám Komenský říkal, že že výuka má probíhat od jednoduššího ke složitějšímu. My ovšem překopáváme školství a tvrdíme, že výuka má být od jednoduchého k ještě jednoduššímu. Takže mladší ročníky gymnázia svou osobou navštěvovat nebudou. Výuka bude probíhat přes internet a profesorský sbor jim bude k dispozici 24 hodin denně, včetně svátků, víkendů, prázdnin a tak podobně. Starší ročníky budou gymnázium navštěvovat od 12 do 16 hodin a z důvodu příprav k maturitě bude pro starší stupeň přímý zákaz chemie, fyziky a matematiky. Otevřena bude pouze pro zájemce. Že se nám podaří prosadit výuku i v oboru pivovarní, výrobce lihovin a tabáku. Nadále zvažujeme ještě propojení s letištěm Pardubice. A nyní bychom přešli k samotnému pasování. Ať se ti daří a vypíš.
Děkujeme za půvabné popravení, ještě půvabnější maturitní smůly.